Příjemné čtvrteční dopoledne. Já vás vítám na našem webináři o novém zákonu o kybernetické bezpečnosti. Moje jméno je Radim Trávníček, rád bych tady přivítal i mého kolegu z B-Secured Honzu Mareše. Dobré ráno. A my vás společně teď v následující hodině provedeme aktuálním vývojem stavu nové legislativy, to znamená aktualizace zákona o kybernetické bezpečnosti. Řekneme si, jak se na dopady nového zákona připravit, co to pro vás bude znamenat a pokusíme se to všechno vysvětlit formou, která nebude strašit, nebude vyhrožovat, nebude vzbuzovat hrůzu. Naopak se pokusíme ty jednotlivé požadavky a ty dopady vysvětlit lidsky a s takovým, řekněme, jako rozumným přístupem. Na začátek bych rád řekl, kybernetické bezpečnosti není potřeba se bát. Pokud už se nějaké aktivity v rámci kybernetické bezpečnosti prováděly, tak víte, že nějaké základní nebo rozumné úrovně bezpečnosti se dosáhnout dá, takže to strašení a ty výhrušky nejsou úplně na místě. Než se pustíme ještě do samotného webináře a samotného obsahu, něco bych rád řekl k organizaci. Celý webinář je nahrávaný, a budeme záznam ukládat na náš YouTubeový kanál, takže pokud byste se potom chtěli časem někdy vrátit k některým bodům, které tady zazní, budete mít možnost. Máme zde sekci otázek a odpovědí. Pokud k danému tématu budete mít otázku nebo k dané problematice, kterou zrovna budeme popisovat, budete mít nějaký komentář nebo otázku, prosím, rovnou nám ji napište. My se buď v průběhu webináře do toho chatu budeme dívat a vaše otázky zodpovíme, případně se k ním vrátíme potom na závěr celého webináře. V rámci webináře uvidíte několik slajdů z prezentací, kterou máme připravenou k této tematice. A ta prezentace potom bude k dispozici ke stažení a zároveň k této problematice chystáme e-book, který by měl být k dispozici nejpozději v pondělí, ale budeme se snažit ho vypublikovat ještě během zítřka. A ty nejzajímavější otázky vložíme potom na závěr do sekce Frequently Asked Questions, nejčastěji kladené otázky. Takže sledujte náš LinkedIn, a tam se objeví odkazy jak na prezentaci, tak na e-book, tak potom na videozáznam. Tak a myslím si, že k tomu úvodu máme asi zmíněno všechno. A pojďme se teda pustit do téma nového zákona o kybernetické bezpečnosti. Vůbec proč řešíme v České republice nový zákon o kybernetické bezpečnosti, když už tady nějaký jako existuje od roku 2014 s číslem 181, včetně platné vyhlášky 82 z roku 2018. A rok 2018 je to nějakých 7 let zpátky. Za tu dobu se hrozby v oblasti ICT a vůbec té kybernetické sféry výrazně posunuly. Proto je potřeba reagovat i v oblasti nějaké regulace. Když si vezmeme, máme tady i oborové standardy PCI DSS, TISAX, ISO 27001, které na vývoj hrozeb a zranitelností v kyberprostoru reagují novými verzemi. Nejinak je tomu i právě u legislativy v této oblasti a proto Evropská unie zareagovala vydáním směrnice NIS-2, která definuje základní oblasti kybernetické bezpečnosti, které budou muset regulované subjekty plnit. V České republice, jelikož se jedná o směrnici, musíme přijmout lokální úpravu, respektive lokální transformaci. Nejedná se teda o nařízení, jako je to v případě DORY nebo v případě Cyber Resilience Actu, takže nemá přímou účinnost a proto každá vlastně členská země Evropské unie si musí přijmout svou vlastní legislativu v této oblasti. A proto se navrhuje nebo nabízí aktualizace již existujícího zákona o kybernetické bezpečnosti. A já se tady rovnou zeptám Honzy. Honzo, jaký je aktuální stav legislativního procesu? Myslíš toho našeho? Ano, myslím toho našeho. Vlastně v současné době obecně ten vývoj nového zákona nebo připravovaného zákona o kybernetické bezpečnosti po právě implementaci NIS-2, tak má za sebou, trvalo to nějakou dobu, řekněme. Vlastně ta původní lhůta, kdy jsme to měli mít jako Česká republika implementovaný, bylo někdy, myslím, že 16, 17, 18 říjen 24.
takže už jsme trošku po deadlineu, ale každopádně teď v posledních měsících ten progres, ten postup je v celku značný, protože už vlastně poslanecká sněmovna schválila vlastně ten návrh kybernetického zákona a teď to má v rukou Senát. Senát má vlastně čas na projednání zákona někdy, myslím, že do 12. června. A pak je tu nějaký jako další kolečko, co se týká toho legislativního procesu, pak prezident, podpis, sbírka zákonů a podobně. Takže podle nějakých výpočtů, řekněme toho optimistického, ale i, řekněme, je tam i nějaká daná rezerva časová, tak se mluví vlastně o tom, že ten zákon by měl být účinný někdy říjen, listopad ještě letošního roku. Takže uvidíme, jak se teď v nadcházejících dnech a týdnech kolem zákona bude celá ta situace vyvíjet, jestli se ten listopad nebo respektive ten podzim stihne, nebo případně až jako leden, uvidíme. Ale každopádně dost to teď za ty poslední měsíce a týdny postoupilo upředu. Super, díky moc. A jedná se pouze o zákon, nebo jsou k němu nějaké doprovodné dokumenty a pokud jsou, tak jaké? Jo, je tady nějaký set vyhlášek připravovaných, protože sám o sobě zákon, nebo respektive zákon, tak jak je teď připravený, tak odkazuje na určitý počet vyhlášek. Ta, řekněme, nejdůležitější, nebo ta zásadní, která je pro nás teď k tomu, abychom se vůbec mohli určit, jestli pod ten zákon nebo pod dopad toho zákonu budeme spadat, tak je právě vyhláška o regulovaných službách. To je prostě vyhláška, kde jsou vyjmenované služby, které právě z pohledu zákona jsou regulované. Pak tu jsou vyhlášky, jelikož vlastně NIS-2, samotná směrnice vlastně pracuje s 2 úrovněmi, s nějakých jakoby vyšších úrovní jak bezpečnostních opatřeních a nižší. To samé je teď vlastně i u nás v té naší legislativě připravovaný, takže jsou to pak vyhlášky pro vyšší a nižší režim. Takže ano, jsou připravené vlastně vyhlášky, teď jsou dané už nebo vytvořeny nějaké teze a už vlastně začíná, nebo bude začínat to kolečko legislativního procesu i pro tady ty vyhlášky. Protože snad nenastane a věřím tomu, že právě kolegové z Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost dělají maximum, to, jak dělali doteď, tak aby se právě nestala situace, že vlastně vyjde zákon a vyhlášky schválený nebudou, protože spousta, nebo je odkazováno v zákoně na tady ty vyhlášky, takže je potřeba, aby toho vyšlo hezky všechno naraz. Výborně. A co mění zákon o kybernetické bezpečnosti, respektive ten nový zákon? A primárně mění přístup. Aktuální zákon o kybernetické bezpečnosti jasně definoval, kolik nebo které organizace do něho budou spadat. Buď jste byli poskytovatelem nebo provozovatelem veřejného informačního systému nebo kritické infrastruktury státu, nebo v případě, že jste třeba byli dodavatelem jednoho z těchto poskytovatelů, tak na vás NÚKIB ukázal prstem a řekl, hele, vy prostě z tohoto a tohoto důvodu spadáte pod účinnost zákona o kybernetické bezpečnosti a musíte ho naplnit. A k tomu aktuálnímu zákonu existuje vyhláška s těmi opatřeními, které daná společnost potom následně musela jako naplnit a podle kterých se musela řídit. Nový zákon o kybernetické bezpečnosti, potažmo tak, jak k tomu NIS-2 přistupuje, tak definuje oblasti regulovaných služeb. Těch segmentů je tam přibližně 22 a v těch segmentech definuje konkrétní činnosti, které organizace poskytuje. Čili tady je takový hlavní, nebo jeden z hlavních rozdílů v tom, že pro takové množství vlastně služeb a činností není možné, aby NÚKIB dále určoval, kdo do toho působnosti zákona bude spadat a kdo do něho spadat nebude. A je tam povinnost proto určit si takzvanou jako sebeurčení nebo sebehodnocení, si vyhodnotíte, jestli vlastně splňujete ty podmínky konkrétní v rámci těch regulovaných služeb a pokud ano, tak budete muset začít plnit požadavky vyhlášky a toho konkrétního zákona a my si za chvilku řekneme, jak k tomu sebeurčení vlastně dojdete a jak si to správně vyhodnotíte.
během posledních měsíců, možná rok až 2 zpátky, se začalo objevovat v médiích a na sociálních sítích číslo 6 000. Mělo to označovat počet organizací, které do působnosti nového zákona spadnou. Já si osobně myslím na základě zkušeností, které mám a tak, jak vidím jednotlivé společnosti kolem sebe, že těch společností bude výrazně více a vůbec bych se nebál říct, že to číslo bude možná 5místné. Jo? A ty důvody proč, tak to si řekneme za chvilku. Takže já bych asi rovnou se tě, Honzo, zeptal, jak ta společnost pozná, že spadá do působnosti nového zákona o kybernetické bezpečnosti? A co musí udělat pro to, aby si správně tuto, řekněme, skutečnost vyhodnotila nebo ověřila? Jo, ty jsi to řekl vlastně správně nebo dobře, že vlastně společnost se bude muset určit sama. To, jak se vlastně má určit, k tomu slouží právě ta vyhláška o regulovaných službách, která dneska už je normálně dostupná. Já si myslím, že pak asi můžeme i poslat jako odkazy, ať už jsem do chatu, nebo právě potom v rámci nějakého follow-upu, ale dá se to normálně hezky najít na internetu, kde se právě ta vyhláška, to aktuální znění po nějakých zase řekněme úpravách dá se najít. Takže víte co, abych jenom nemluvil, já vám ji tady ukážu. Když sdílíš ty, Radime, tak já taky něco pozdílím. Tak měli byste teď vidět wordovský dokument, snad se vám nasdílel něco jiného. Každopádně, tady to je vlastně ta připravovaná vyhláška o regulovaných službách, kde je nějaký jako úvod, předmět úpravy, to můžeme teď přeskočit. A tady právě, že to, co vlastně je důležitý, jsou ty jednotlivé služby nebo oblasti a služby, které jsou nebo budou regulované. Takže proto, aby se vlastně společnost mohla určit, za mě nejlepší způsob, a to je čistě berte jenom jako moje doporučení, je vzít si tady tu vyhlášku, protože si myslím si, že je dobře strukturovaná a je přehledná, a projít si ji a zjistit, jestli tady je nějaká ta moje služba, kterou ta moje společnost vlastně vykonává. To je jedna možnost. Druhá možnost existují různé na webu kalkulačky, které vám vlastně pomůžou se určit, nebo dají vám nějaký, řekněme, vodítko, že byste mohli spadat pod zákon o kybernetické bezpečnosti. A je jich docela dost. Sám vlastně NÚKIB má na svých stránkách nebo na portálu NÚKIB, který taky vám dneska ještě ukážu, má takovouhle kalkulačku vytvořenou, kde si vlastně zadáte nějaké údaje o vaší společnosti a tam vám pak vyjde výsledek, jestli pod zákon budete spadat nebo ne. Obecně tady u těch kalkulaček já bych byl jakoby opatrnější v tom smyslu, protože je víc věcí, které je potřeba brát v potaz, jestli pod ten zákon budete spadat. Jedna věc je samozřejmě ta služba. Jo, ať už ji najdete, nebo vám vyjde z té kalkulačky, že pod to spadáte, nebo že vykonáváte tady tu službu, nebo si to identifikujete tady v rámci té vyhlášky, tak to je vlastně ten první krok. Pak každá, já to ukážu tady na nějakém jiném příkladu, třeba na tady energetice, každá ta regulovaná služba, kde vlastně máme tady třeba výrobu elektřiny, má pak ještě nějaký další kritéria, které nám jako řeknou, jestli vůbec náš podnik konkrétní, i když vykonáváme nebo vyrábíme elektřinu, tak jestli pod ten zákon bude nakonec spadat nebo ne. Protože jsou, jak jsem říkal na začátku, jsou tady dva režimy, vyšší a nižší režim, a každý ten režim pro to určení má nějaké parametry. Jo? Je to prostě velikost, když to řeknu úplně nejjednodušeji, je to velikost podniku. Jestli jste malý, nebo respektive velký nebo střední podnik, a podle toho se pak vlastně určuje, jestli pod ten zákon spadáte nebo ne. U toho, jak zjistíte, jestli jste malý, velký nebo střední a velký podnik, tak je tam právě jako víc parametrů, které je potřeba brát na zřetel. A jeden z nich právě je i vlastně sčítání velikosti toho podniku, protože pokud vás nebo vaší společnost vlastní nějaká mateřská společnost z určitého procenta, na to je daná metodika, jak tady to rozpoznat, tak se pak ty velikosti
velikosti nebo respektive počty zaměstnanců, což je to jedno kritérium, které se vlastně řeší, a pak bilanční suma například, nebo obrat, tak tady ty věci se pak vlastně jako sčítají, když vás někdo třeba vlastní, nebo vy, když někoho vlastníte, nějakou společnost. Takže a tady s tím právě, co chci říct, ty kalkulačky kolikrát úplně moc jako nepočítají. Jo? Tady ty vazby tam nejsou úplně zohledněny, těch kalkulaček jsem viděl fakt už jako hodně, takže byl bych opatrný s těmi kalkulačkami, může se to brát jako vodítko, ale nebral bych to jako běrnou minci, že když mi tam vyjde v kalkulačce, hele, naše společnost do toho nespadá, podle tady kalkulačky, tak to řešit jako nebudeme. Jo? Takže proto i já, jak jsem dával před chvilkou to doporučení, je lepší si vzít vlastně tady tu vyhlášku, normálně veřejně dostupnou, projít si ji. Je k tomu i vlastně pro ty, kteří si chtějí být úplně nejvíc jistý, je k tomu i důvodová zpráva, což je vlastně kde jsou popsána ta jednotlivá odvětví a ty služby v celku podrobně, proč tady ta služba je regulovaná, a více do detailu vysvětlený, jak se vlastně jako určit. Je rozhodně obsáhlejší než tahle ta vyhláška, tam má koukám 28 stránek, tam jich má daleko více, protože je to docela jako počteníčko, ale zase dávám to nějakou větší jistotu, proto, že se určíte správně. Takže to jsou dvě možnosti. Jedna, vzít si vyhlášku, druhá možnost je použít kalkulačku, a nebo třetí samozřejmě může vám s tím jako někdo pomoct. Jo, ono často obecně, nebo takhle ty povinnosti, které jednak jako společnosti musí řešit, jo, vykazovat v rámci jako České republiky, Evropské unie, je hrozně moc. A samozřejmě těch lidí ve společnosti ne úplně moc jako přibývá, ale ty odpovědnosti a ty povinnosti, které my musíme dělat, nebo vy jako společnost, ty naopak právě že nabývají. Takže je tu i ta třetí možnost, že si pomůžete s někým, ať už s nějakým konzultantem, s někým prostě, kdo vám jakoby pomůže, tady tím procesem vás vlastně provede, abyste prostě měli jistotu, že jste se určili dobře. Já mám radíme tendenci se rozpovídat, takže mě... Ale v pořádku, protože tohle jsou jako strašně důležitý body, myslím si, pro všechny účastníky dnešního webináře. A je to jedna z největších jako otázek, kterou si v společnosti kladou. Spadneme tam nebo nespadneme? Musíme nebo nemusíme plnit? Ty jsi výborně popsal... Ještě tady jenom rovnou vidím jeden dotaz v chatu, pak klidně ty dotazy, ale pište do těch otázky a odpovědí, tam se nám to bude líp evidovat, ale ještě v chatu jednu otázku vidím. Jo, vlastně důležitější je to, nebo to první je si říct, jestli, ne v pořádku, nemusíte se omlouvat, nejdůležitější je vůbec zjistit, jestli tu službu, kterou vy vykonáváte, jestli by pod ten zákon spadala. Jo, to je to vlastně jako nejdůležitější, nebo ten první krok, které je potřeba udělat. Jo, jestli je za mě jakoby nesmysl jít tou druhou stranou, že si řeknu, jo, tak my jsme střední podnik, tak se jako podíváme, jestli tam ta naše jako služba v té vyhlášce je. Jo, já bych spíš šel jako přes tu službu. Ono to má i jakoby další důvod, a to ten, že jsou výjimky u některých služeb, kde ta velikost podniku nehraje roli. Jo, takže i když jste malý podnik, tak může se stát, že ta vaše služba regulovaná už prostě jako je bez ohledu na to, jestli jste střední nebo velký podnik. Takže i z toho důvodu je lepší si říct, jo, tak my poskytujeme IT služby, nebo tady třeba, jak to mám nasdílený ještě, jo, mám výrobu elektřiny, tak mám fotovoltaiku, což mimochodem bylo hodně diskutovaný téma, jak tady k tomu tématu právě přistoupit, tak si říct, jo, tak mám fotovoltaiku, jdem se podívat, jestli podle těch dalších kritérií pod ten zákon budu spadat nebo ne. Takže rozhodně šel bych od těch služeb. Jsi výborně popsal, jak probíhá takovýto sebeurčení. A může nás tam něco překvapit? Může tam být nějaká past, která nás jako v rámci toho způsobu nebo tady těch přehledů jako nenapadne na první dobrou v rámci třeba těch holdingových společností?
Jo, tak já si myslím, že těch pastí je víc, jo. No, to sebeurčení, že ono se jako prostě teoreticky jako může stát, že my jako společnost se nějakým způsobem jako určíme, jo, vykonáváme nějaké služby, teď projdeme tady tou vyhláškou, že jo, řekneme si, že jsme třeba jako střední podnik, a může se stát, že si určíme špatně, nebo respektive, že pak vlastně nahlásíme ty naše regulované služby na portálu NÚKIB a pak budeme vlastně čekat na to, až nám přijde nějaké rozhodnutí a NÚKIB vlastně může říct, hele, my tady ještě evidujeme takovouhle službu, že poskytujete, proč jste se jako neurčili dobře. To je vlastně jakoby jedna věc. Ale past přesně jakoby další může být ta, že když jste součástí nějakého holdingu, jo, tak tam, jak to vlastně funguje. Jo? Tam prostě funguje přesně, jak jsem už na to narážel, takový to sčítání podniků, velikosti podniků, takže počtu těch zaměstnanců, obratu, a tam se čistě teoreticky jako může stát, že vy, když jste, teď dám příklad, jo, zemědělské družstvo, který má právě fotovoltaiku, aby se vlastně pak v zimě kravičky měly dobře a měly jako teplo, tak tím, že jste v rámci nějakého holdingu, tak se může stát, že ty parametry v rámci celé té skupiny se vám vlastně jako sčítají. Takže pak z malého prostě družstva zemědělského se může stát, že jste najednou jako velký podnik a dopadne na vás třeba teoreticky ten vyšší režim. Ty jakoby já jsem teď úplně nechtěl použít slovo přísnější, ale ty vyšší jako opatření, že toho budete muset jako řešit daleko víc té kybernetické bezpečnosti. Takže tady to je jedna z těch, jako řekněme, pastí, kde musíme opravdu brát hodně v potaz to propojení těch jednotlivých podniků a ty vazby. Tam ale naštěstí už právě po nějakých úpravách a různých rozpravách a diskuzích je teďkon vlastně, řekněme, novinka v tom určování, že přesně pro konkrétní ty případy, že pokud ty vaše technické aktiva, řekněme taková ta IT infrastruktura, není vlastně jako propojená, že zemědělský družstvo má prostě svoje IT, svoji infrastrukturu, a mateřská společnost mu vlastně vůbec nic neposkytuje z pohledu těch technických aktiv, tak by pak vlastně na ně, tak se tam to sčítání vlastně jakoby neřeší, jo, protože je důležitý vlastně to technické propojení těch podniků. Takže to je vlastně novinka, protože ten návrh zákona měl taky nějaký vývoj, těch připomínek tam bylo mraky a tady to vlastně byla jedna z těch věcí. Takže v tom posledním návrhu, který byl vlastně schválený a je to teď vlastně zakomponovaný i v té vyhlášce, tak je to, že nebo respektive ne vyhlášce, ale v tom zákonu samotném, že ta technická aktiva musí být propojená. A pokud nejsou, tak nemusí ten zákon pak na vás dopadnout. Honzi, výborně, díky moc. Já to doplním o pár takových důležitých bodů, ty pasti ještě nějaký další. A ty jsi zmínil holdingové uskupení. A někdy bývá v holdingu sestava taková, že tam máte nějakou společnost, která je ve svém rozsahu menšího charakteru a řeší nějaké back-office služby, ale zároveň jednou z těch služeb je třeba zajišťování IT infrastruktury pro všechny ostatní společnosti v holdingu a probíhá tam nějaká jako vnitropodniková přefakturace a podobně. Pozor na to, mohl by to naplnit podmínky služby, myslím 16.12, což je digitální služba, poskytovatel řízené služby. Pokud by součástí té služby zároveň byl ještě nějaký bezpečnostní monitoring nebo nějaké bezpečnostní služby, tak je to potom další služba 16.13. Takže takhle se to dá jako v tom holdingu většinou jako nazbírat. A můžou to být takové služby, zároveň i když budete jako samostatná společnost bez nějakého vlastnictví v rámci holdingu, tak i třeba aktivita, která je pro vás okrajová, primárně vás neživí, ale je to nějaká doplňující služba historicky, tak může naplnit podmínky tady těch regulovaných služeb, tak jak jsou zmíněné v té vyhlášce, kterou teď Honza prezentuje. Další takovou aktivitou, která může zahýbat relativně, může vás jako vtáhnout do toho dění v rámci kyberzákona, jsou potom chemické látky a sklady chemických látek.
Jo, pozor na takové ty výrobní firmy, větší servisy, autoservisy, nákladáky, a všude, kde máte třeba sklad chemických látek nebo nějakým způsobem probíhá míchání, příprava nebo manipulace s chemickými látkami. Myslím, že to je sekce 9, tady máte na obrazovce sekci 2, energetika, myslím, že v sekci 9 je potom celá sekce pro chemické látky, nebo to je možná potravina, teď si nejsem úplně jistý. Takže pozor na to. Máme pár zákazníků třeba z automobilového průmyslu, kteří dodávají nebo vyrábí výrobky pro automobilový průmysl, pro své vlastně odběratele, pro ty zákazníky, co jsou ty velké automobilky a mají z nějakého důvodu prostě chemické látky, mají je skladované, mají to v tom režimu, který odpovídá tady těm podmínkám. Takže na to pozor. Mohla by přijít potom otázka, jak teda NÚKIB pozná, že my máme mít zaregistrované nějaké služby a třeba je nemáme zaregistrované. Jedna z činností nebo jednou z aktivit, kterou může NÚKIB použít, tak je ověření CZ-NACE kódu účinností, které má vaše společnost zaregistrované v rámci živnostenského oprávnění. Když se podíváte na ARES, vědete si informace o vaší organizaci, tak tam uvidíte CZ-NACE kódy jednotlivých činností. Minimálně, myslím, sekce výroba v té vyhlášce se přímo na oblasti 26 až, myslím, 30 v rámci CZ-NACE kódu odkazuje přímo. Zbytek se dá nepřímo jako dohledat. Takže podle těchto činností je potřeba, nebo může NÚKIB vlastně přistoupit k tomu, že zkontroluje, kdo by do toho dopadu, nebo na koho by se ta vyhláška, ten kybernetický zákon mohl vztahovat, a vůči tomu se podívá, jaké společnosti, jaké subjekty má zaregistrované a může si udělat to porovnání. Jo? Takže mimochodem teda je tam podmínka toho, aby probíhalo to poskytování té regulované služby. Jo? Čili je to aktivní služba. Jsou tady společnosti, které historicky mají prostě zaregistrované desítky a desítky oprávnění a desítky jako služeb a dělá z toho třeba v dnešní době už třeba jenom 5 nebo 6. Jo? Takže ten rozdíl může být takový, že byť vás NÚKIB jako vyzve, tak odpovíte, ne, my tyto činnosti, byť je máme zaregistrované, tak jsme je třeba přestali poskytovat kompletně v roce 2011. Jo. A pak je možná nějaká jako dopřesnění k tomu, abyste si třeba zaktualizovali to oprávnění, ale to už je potom mimo rozsah tohohle zákona. Takže IT služby jsme zmínili, chemické látky, CZ-NACE kódy, fotovoltaiku, co si Honzo probral taky, to bylo třaskavé téma napříč, možná nejvíce jako diskutované, mi tak přijde. Takže v tuto chvíli my víme, jestli jsme malý podnik, velký podnik, střední podnik, jestli máme regulovanou službu. Mimochodem teda je tam pár výjimek v té vyhlášce, kdy nehraje roli to, jestli jste malý, velký, střední nebo mikropodnik. Prostě v okamžiku, kdy děláte konkrétní regulovanou službu, tak spadáte a zpravidla tam je, myslím, vyšší režim povinností, to je ten přísnější. Takže pamatujte i na to, že i třeba společnost, která má 5,5 zaměstnance nebo 5,5 úvazku a je, myslím, poskytovatelem výměnného uzlu internetu, tak bude spadat rovnou do vyššího režimu. No, můžou nastat tyhle ty konkrétní jako situace a výjimky. Tak, takže teď víme, že se nás ta regulace bude dotýkat. Vyhodnotili jsme si, tento rok jsme třeba vyrostli, znamená to, že okamžitě spadáme do té působnosti zákona. Hleď ne, vlastně podle té metodiky, na kterou zákon odkazuje, tak tam to, že jeden rok se dostaneme, jo, třeba z malého podniku na střední podnik, tak to hned neznamená, že ten samý rok si musím tady řešit dopad kybernetického zákona. Ta metodika vlastně říká, že ty, řekněme, údaje nebo ta kritéria, třeba jak jsem zmínil pro ten střední podnik, musíme splňovat vlastně 2 roky po sobě. Takže pokud ten druhý rok budeme spadat nebo naplňovat tady ty kritéria, tak už bychom to jako měli začít řešit. Takže to není, že hned když se nám bude dařit, ať už obratem nebo právě tím počtem zaměstnanců, že hned řeším tady zákon, mělo by to být ty 2 roky po sobě.
Díky. Co teda to pro nás znamená? V okamžiku, kdy už je to ta druhý rok, nebo už prostě historicky naplňujeme ty podmínky, začne nám platit zákon, jaká bude ta posloupnost těch aktivit? Jo, to mám se okomentovat, viď? Jo, no, Je to... já jsem to neřekl vysloveně, ale ano, byla to otázka směrem k tobě. Pohodě. Když začne vlastně teď platit ten zákon, tady je to vlastně jako uvedený, tak by běží nějaká 60-denní lhůta na to, že bychom se vlastně měli určit od platnosti vlastně toho zákona. Takže máme 60 dnů na to se určit. Já začnu tím druhým. Co se stane, když se jako neurčíme do těch 60 dnů? To je ve hvězdách, nebo ve hvězdách. Prostě uvidíme, jak vlastně tady ten proces bude mít právě NÚKIB jako pod palcem a jak to vlastně bude hlídat a jak rychle vlastně bude informovat potom ty subjekty, který se neidentifikovali nebo který se nenahlásili. Tak jak je bude rychle informovat, to uvidíme potom v té praxi případně. Ale každopádně běží nějaká 60-denní lhůta na to, že po účinnosti zákona bychom se měli určit a měli bychom se právě nahlásit nebo zaregistrovat, ne nahlásit, to zase je slovo, který nemusí znít úplně pozitivním smyslem, tak bychom se měli registrovat vlastně na portálu NÚKIB. Jo, ten portál NÚKIB, možná jste ho už někdo viděl, protože NÚKIB sám se jakoby snaží s tou osvětou ohledně nového zákona dělat, co je v jeho, řekněme, silách. A ten portál NÚKIB je hodně teď poslední dobou propagovaný a hlavně prošel značnou obměnou. Vypadá teď, řekněme, moderněji a přehledněji. Takže takhle vlastně vypadá potom ten portál NÚKIB, kde ať už tady nahlásit kontaktní údaje, nebo tady bude třeba nějaký potom přibude políčko registrovat regulovanou službu, tak vy pak vlastně projdete tím procesem, kde potom tady budete prostě vybírat ty jednotlivé regulované služby, které na vás které ne dopadají, ale které vlastně provádíte. Takže během těch 60 dnů byste se měli, nebo by se společnost měla registrovat na tom portálu NÚKIB a pak vlastně vyčkat na to, že vám tu registraci NÚKIB potvrdí. Jo, jakmile vám prostě přijde nějaký dopis nebo prostě potvrzení o té registraci, tak pak jste, jakoby řekněme, oficiálně a správně registrovaní na tom portálu NÚKIB. Takže pak je potřeba vyčkat na to rozhodnutí NÚKIBu. Jo, tam přesně pak může i teoreticky dojít k nějaký diskuzi, že oni evidují právě nějakou ještě další službu u vás a vy už ji třeba nevykonáváte, jo, tak pak to asi bude o nějaké formě diskuze a vyjednávání možná, ale každopádně NÚKIB vám to vlastně musí potvrdit, tu registraci. A až od té doby běží vlastně roční implementační lhůta, nebo přechodné období, kdy je potřeba začít vlastně plnit ty věci, které vám ten daný režim, ta daná vyhláška, ty dané povinnosti vlastně ukládají. Je tam ještě jeden vlastně termín, kdy od registrace na ten NÚKIB vy musíte do 30 dnů, myslím, že to je, nahlásit kontaktní údaje na tom portálu NÚKIB. Ale i co jsem se jako bavil s kolegy z NÚKIBu, nebo i co je jakoby různě jako probíráno všude možně, tak už to nahlášení těch kontaktních údajů je vlastně teoreticky možný už udělat během té registrace. Jo, mě by to upřímně i jako dávalo smysl, když už registruju službu, tak tam nahlásím kontaktní osobu, kontaktní údaje té osoby za naší společnost. Kdo vlastně je tou kontaktní osobou?
To je otázka, nebo respektive otázka. Jako často to jako bude asi takové, nebo mělo by to být ideálně takový ten člověk, který za tu kybernetickou bezpečnost bude odpovědný. Jo, ať už je to osoba odpovědná za kybernetickou bezpečnost nebo manažer kybernetické bezpečnosti. Tak tady to by byl asi, řekněme, ideální člověk, který by byl tím hlavním kontaktem pro NÚKIB. Ono vlastně, proč ho vůbec jakoby nahlásit ty údaje, je přesně proto, že je to ta hlavní komunikační cesta mezi vaší společností a NÚKIBem. Jo? Protože ten portál jako není jenom o tom, že se v uvozovkách jako udám nebo nahlásím, jako registruju si ty služby, které dělám, a že to slouží pro nějakou evidenci NÚKIBu. Není to úplně tak. Ten portál by měl vlastně fungovat i ze strany NÚKIBu tím způsobem, že v případě nějakého nebezpečí, nebo když oni budou evidovat, že v nějakém určitém odvětví se teďkon objevuje určitý typ útoku kybernetického, tak oni vlastně můžou vám přes tu kontaktní osobu vaší dávat vidět, hele, tady to prostě se teď děje, je dobrý řešit tady ty opatření. Jo? Je to vlastně formou i nějakého varování, doporučení, reaktivní opatření, co vlastně NÚKIB na tu kontaktní osobu bude vlastně posílat, co by bylo potřeba v nějaké určité situaci dělat, nebo jako reakce právě na nějakou určitou situaci. Takže není to jenom o tom, že si tam nahlásím služby a tím to končí, ale mělo by to fungovat jako komunikační vlastně kanál právě mezi vámi a tím NÚKIBem. U toho nahlášení regulované služby do těch 60 dnů od účinnosti zákona. Dnes je to, myslím, v té poslední verzi bráno jako do prvního dne 3. měsíce následujícího po určení platnosti zákona. Tak s tím tématem bylo historicky spojeno několik informací i s ohledem na pokuty, které v rámci NIS 2 definované jsou, potažmo i zákona o kybernetické bezpečnosti. Myslím si, že není úplně na místě jako strašit s tímhle, že dostanete okamžitě jako milionové pokuty, když to nestihnete přesně do toho 60. dne 23:59:59. Nicméně na druhou stranu zase doporučuji to neodkládat. Jo, to 60 dnů si myslím, že je dost na to, abyste provedli to sebeurčení. Když nebudete si jistí, tak klidně se nám můžete ozvat, můžeme si zavolat na 15 minut, společně to projdeme, to vaše hodnocení, nebo ho uděláme s vámi a pak už budete vědět. Jo, to si řekl správně, jo, jako to strašení těma pokutama, pak samozřejmě, když už se jako nahlásíte, máte rok na tu implementaci, pak třeba, dejme tomu, třeba přijde NÚKIB na nějaký audit, zjistí, že neplníte něco, tak nevěřil bych tomu, že hned jako bude za nějaký prohřešky jako dávat jako pokuty, jo. Jako ano, ty pokuty nejsou malý, jo, tam je nějakých v přepočtu nějakých 250 milionů max, vlastně, tak jakoby nejvyšší, korun teda, ne euro, ale korun, a nejsou jako rozhodně malý. Ale spíš jako já, když tady to téma se společnostmi jako řeším, právě jako kybernetickou bezpečnost, a ať už je to právě jako příprava na nějaká forma přípravy na nový zákon o kybernetické bezpečnosti, tak ten jako pohled já se jako snažím trošku jako změnit, protože ano, je tady zákon, bude platit pro mnoho společností, ale tu kybernetickou bezpečnost prostě bychom měli řešit bez ohledu na to, že tady nějaký jako zákon je. Jo, můžeme pak jako samozřejmě diskutovat, jestli to určování toho režimu, vyšší, nižší režim, dává jako pro konkrétní společnost smysl, jo, jestli to není, jak se říká, že jdu s kanonem na vrabce, jo, to je pak samozřejmě jako k diskuzi, jo, ale ty aspoň základní opatření bychom prostě jako měli řešit bez ohledu na to, jestli tady ten zákon platí nebo ne. A ono bohužel jako spousta společností, co vidím, tu kybernetickou bezpečnost jako dodnes jako až tak moc jako neřeší. A je to samozřejmě špatně. Jako těch
Věřím tomu, vidíte jako ve zprávách, různě jako na internetu a tak, těch útoků kybernetických jako fakt jako přibývá a ten trend se jako nebude měnit, nebo respektive nebude to číslo jako menší. Jo, teďko nedávno byl spáchaný jako útok na jedno knihkupectví, na Kosmas, kde vlastně kde je to jako dost, řekněme, jakoby sundalo, nebo měli s tím jako dost velký problémy. Pak ztráta na 4 dny počítače s citlivými údaji z z jedné pražské kliniky. Jo, těch útoků nebo těch incidentů, samozřejmě tady to nebyl hacker, snad teda nějaký, že by to někdo odcizil, nějaký hacker, ten počítač, ale těch incidentů jako přibývá a ano, samozřejmě můžeme mít super technický jako vybavení, nějaký super drahý CMy, technické vybavení fakt jako tu topku, co teď na trhu je, ale pořád jako ve výsledku, jako je to o nás jako o lidech, jo. A ta kybernetická bezpečnost je celá o tom, že my stavíme nějaký jako bezpečnostní vrstvy, jo, přesně to jsou ty bezpečnostní opatření. Takže to, aby nikdo nevynesl ven třeba počítač s citlivými údaji, tak dobře, když se to jako stane, ven tím myslím z organizace, tak prostě by měl ten počítač mít šifrovaný disk. Jo? Ty citlivé údaje těch pacientů by měly být prostě ne úplně ve složkách jmenovitě, kde jsou jako uloženy jejich fotky, mělo by to prostě zase být nějakým způsobem jako šifrováno. Jo? A tady to jsou všechny vlastně ty bezpečnostní opatření. Jo? A i když jako tady to všechno jako bude a někdo to vynese ven, tak jo, je to ve výsledku jako chyba toho člověka, ale chci tím říct, že vlastně my stavíme kolem těch našich dat, kolem toho, co pro ten náš biznis je cenný, ty jednotlivé vrstvy. Ať už to jsou ty technické opatření, jo, třeba to šifrování, jak jsem zmínil, toho disku, ale i nějaký organizační, jo, že prostě nastavím si nějaký pravidla a budu hlavně ty lidi, já vím, já jsem se zase rozpovídal, ale jo, prostě budu je školit v tom, že jak se jakoby správně jako mají prostě chovat k těm v úzokách mým datům. Tak pro mě, Radime, můžeš povídat. V pořádku, díky. Máme tady zároveň první 2 dotazy v chatu. Já odpovím od Martina. Martin se ptá, dobrý den, může vyžadovat NIS2 náš odběratel. Poskytujeme služby, produkty v rámci dodavatelského řetězce v rámci defense military oblasti. Tady bych jenom zmínil nebo vysvětlil to, že pokud vy nenaplníte podmínky toho, že byste spadli do působnosti zákona, tak nemusíte plnit podmínky NIS2, respektive nového zákona a vyhlášky. Ale i vzhledem k tomu, z jaké oblasti jste, tak bych očekával, že ten váš zákazník vás sešněruje možná ještě přísnějšími požadavky, než které jsou zmíněny v té vyhlášce třeba ve vyšším režimu. Jo? Čili ano, on si může, když vás navíc vyhodnotí jako významného dodavatele, tak vám může prostě udělit nějaké bezpečnostní požadavky nebo pravidla, které chce, abyste zavedli a opatření, abyste zavedli a implementovali. Jo? Mnohdy ty organizace moc neví, jak to sestavit, tak udělají to, že vemou požadavky, vyhlášky a téměř jako jednak jedné je přepíšou do nějaké vlastní podoby a přeloží je na ty dodavatele. Velmi často se s tím třeba setkáváme ve výrobním průmyslu, ve zdravotnictví, jo, od nemocnic, požadavky, které jdou na dodavatele třeba rentgenu a dalšího zdravotního vybavení, tak mnohdy tam je třeba 3/4 požadavků jako naprosto nerelevantní, protože někdo vzal celý set a jenom to vzal, překlopil to prostě na toho dodavatele, takže tam potom jim pomáháme trošičku vyladit ty požadavky, aby odpovídali. No, čili vysloveně nemůže po vás jako vyžadovat, ať plníte tu zákonnou povinnost, pokud nesplníte podmínky pro to sebeurčení, nebo toho sebeurčení, ale může prostě vzít smluvně všechny požadavky vlastně třeba z té vyšší vyhlášky a smluvně je na vás jako aplikovat a pak už je to o nějaký dohodě a o tom, kolik toho jste schopni jako vyjednat, kolik úlev. Pak je tady od Jiřího otázka k určování velikosti. Tuhle bych si dovolení možná nechal na závěr, protože to je trošku komplikovanější, tam je více vlastníků a určitě se k ní vrátíme a i kdybychom ji tady nestihli, tak ji rozpracujeme třeba do toho e-booku, jako vzorovou. Tak, ty jsi, Honzo, zmínil, jaký bude ten průběh, že máme zhruba 12 měsíců na to se připravit. Teď jak bude ta příprava probíhat? My tady máme
ve vyhláškách, no v tom sebeurčení, v té vyhlášce o regulovaných službách je jasně definováno, jakou úroveň povinností bude muset ten poskytovatel regulované služby plnit. Dneska rozpoznáváme nebo rozlišujeme dvě úrovně, nižší úroveň a vyšší úroveň. A já tady vám ukážu jenom takový krátký jako přehled toho, co to vlastně může znamenat. Ta opatření jsou ve vyhláškách rozdělená do dvou úrovní, takzvaná organizační opatření a technická opatření. Jo? To, co třeba znáte z ISO 27001, nebo můžete znát, tam to rozlišení je do 4 pilířů, organizační, personální, fyzická a technologická, tak ve vyhlášce a v kyberzákoně máme organizační a technická opatření. A tady vidíte víceméně asi porovnání toho, jak ve kterých oblastech se ty jednotlivé režimy liší. Když si vemu vyšší režim, tak ti z vás, kteří třeba mají už historickou zkušenost s TISAXem nebo s ISO 27001 a nebo s aktuálně platnou vyhláškou ke kybernetické bezpečnosti, tak se dá říct, že by to pro vás neměla být žádná jako novinka. Ten rozsah je víceméně stejný nebo podobný, procesy jsou tam víceméně stejné, paragrafy prakticky téměř zůstaly, jenom některé jsou doplněné o nějaké rozšíření textové nebo nějaké konkrétní doplnění. Oproti tomu, ten nižší režim je postavený víceméně, dá se říct, na nějakém jako bezpečnostním minimu pro organizace, ale jenom poprosím, neplet si to s minimálními požadavky na kybernetickou bezpečnost, to je publikace, kterou vydal NÚKIB, myslím, v roce 2023. Jo? Některé tam najdete, ale dá se říct, že kdybychom chtěli asi aplikovat nižší režim, tak můžeme říct, že je to jakési jako bezpečnostní minimum pro firmy. Jo? Byť tady vidíte třeba poslední bod, řízení rizik, to je ten poslední řádek, tak ten v tom nižším režimu není. Byť v zákoně je zmíněno, že organizace, která poskytuje regulované služby, musí řídit svá rizika. Jo? Z mého pohledu je to možná trošku nešťastné takové vynechání toho procesu řízení rizik, jelikož bezpečnost je víceméně vždy jenom o vyhledávání nových bezpečnostních rizik a jejich mitigaci nebo eliminaci nebo jako jejich řešení. No, to je vlastně cíl bezpečnosti, že kdyby nám neexistovaly bezpečnostní rizika, že nám uniknou data, že nám někdo kompromituje data, že nám někdo poškodí data nebo poškodí infrastrukturu nebo že nám ukradne nějaký majetek, tak vlastně prakticky asi ani jako bezpečnost řešit nemusíme. Jo? V čem když v rychlosti popíšu ty jednotlivé části, které tady jsou zmíněné. Systém řízení bezpečnosti informací v prvním bodě jedná se vlastně o set jako procesů, instrukcí, politik, přístupu vedení k tomu, k bezpečnosti a vůbec jako nastavení toho strategického směřování organizace směrem k bezpečnosti. Vrcholové vedení má konkrétní odpovědnosti. Aktuálně platná legislativa nebo nově vycházející legislativa na úrovni Evropské unie už vždy tlačí vrcholové vedení k absolutní odpovědnosti za kybernetickou bezpečnost a mohou tam být i konkrétní jako dopady směrem ke statutárnímu orgánu v případě absolutní ignorace té kybernetické bezpečnosti. Pak tady máme bezpečnostní role. Vidíte vyšší režim, vidíte nižší režim. Ve vyšším režimu máme jasně specifikované 4, říkám to správně, vlastně 5 rolí v oblasti bezpečnosti, když včetně výboru pro kybernetickou bezpečnost. Je tam manažer kybernetické bezpečnosti, architekt kybernetické bezpečnosti, auditor a pak je tam vlastník aktiva. Už jsme se setkali s tím, že některé organizace prostě vemou jednoho člověka a toho určí jako vlastníka všech aktiv. Jo? To taky není úplně správně, těch vlastníků je tam jako více, ale je to ta jedna konkrétní role. No a nad rámec toho ve vyšším režimu je ještě povinnost zřídit si takzvaný výbor pro kybernetickou bezpečnost. To je pojem, který definuje vysloveně vyhláška. Setkáváme se s pojmy bezpečnostní fórum, security group, security council. Jak si to nazvete, je to jedno. To je o to, že v této skupině je zástupce nejvyššího vedení, to znamená buď statutár, jednatel nebo prostě člen představenstva. Je tam manažer kybernetické bezpečnosti a potom si tam navolíte ty osoby, které skutečně potřebujete mít v takovéhle skupině. A zde určujete jako ty strategické cíle a aktivity, které budete řešit dál. Jo? A v nižším režimu
tyhle ty povinnosti nebo na tyhle ty role nejsou. Je tady povinnost zřídit si nebo jmenovat osobu odpovědnou za kybernetickou bezpečnost. Jo, je to jakýsi takový jako manažer kybernetické bezpečnosti v nějakým jako osekanější jako verzi. Jo. K těm rolím bezpečnostním bych ještě zmínil, nebo chtěl zmínit důležitou věc. Manažer kybernetické bezpečnosti se nesmí podílet na poskytování nebo na technickém řízení aktiv, které používáte pro poskytování regulované služby. Ve vyhlášce, myslím, že to je příloha 5 nebo příloha 6, tak jsou doporučené požadavky na bezpečnostní role. A v tom doporučení je v jedné větě, že by se ten manažer kybernetické bezpečnosti vlastně neměl podílet na tom provozu těch technických aktiv pro tu regulovanou službu. Nicméně v paragrafu 6, myslím, v těle vyhlášky je to vysloveně přímo zakázáno. Jo? Pak je potřeba dodržet takové ty základní bezpečnostní podmínky a pravidla, jakože auditor si neaudituje svoji vlastní práci, to znamená, by být jako nezávislý, a že vlastníci aktiv potom definují vlastně požadavky na ochranu a na bezpečnosti daných aktiv. Bezpečnostní politiky, dokumentace, to jsou prakticky naše směrnice, pracovní postupy, nějaké instrukce pro zaměstnance. Je to celá vlastně sada těch papírů, které k tomu máme k bezpečnosti, řízení aktiv. Tady prakticky v tom vyšším režimu vidíte, že v nižším režimu ten požadavek není. Ve vyšším režimu my si musíme vlastně udělat seznam aktiv, které používáme pro poskytování regulované služby. A nejedná se z toho ekonomického pohledu o aktiva pasiva, ale je to vlastně aktivum cokoliv, co má pro nás nějakou hodnotu a využíváme to pro vlastně to doručení té regulované služby. Můžou to být, je to určitě hardware, software, jsou to informace, data, může to být personál, nějaké klíčové role, třeba v rámci té služby, můžou to být budovy a jsou to třeba služby od dodavatelů třetích stran, které jsou nezbytné, třeba poskytovatel internetu nebo třeba nějakého cloudového úložiště. Jo? A nad těmi aktivy v tom rozsahu vlastně té regulované služby my potom provádíme řízení rizik. Jo? To znamená, systematicky vyhledáváme rizika a řešíme je, tak abychom minimalizovali vlastně šanci, že nám vzniknou nějaké incidenty. A v druhém pokračování těch organizačních opatření pak máme řízení dodavatelů. Tady budeme mít povinnost určovat vůbec jako vyhodnocovat si dodavatele, řešit rizika spojená s dodavateli a určovat si takzvané významné dodavatele. No a ty si potom svázat zase nějakými dodatečnými bezpečnostními požadavky. Řízení změn, akvizice, vývoj a údržba, to jsou věci, které hodně souvisí s IT prostředím. Vidíte, že v nižším režimu jsou opět vypuštěné, v tom vyšším režimu jsou. Řízení změn prakticky znamená, že jakýkoliv jako významné zásahy do infrastruktury a toho prostředí té regulované služby, tak já musím být dobře naplánované a musím být připravený na to, že se mi třeba ta změna nepovede. To znamená, když mám příklad, budu dělat migraci služby od jednoho hostingu třeba z AWS do Azure, jo, tak tu aktivitu musím mít dobře nastavenou, nachystanou a v okamžiku, kdy se to nepovede, tak já musím být schopný třeba do nějakého času tu službu znova v tom AWS pustit, abych ji mohl poskytovat dál jako zákazníkům. Akvizice, vývoj, údržba, tak tady se jedná o nastavení procesu a pravidel pro výběr nových aplikací, informačních systémů, anebo pro i vlastní vývoj, kdy si vyvíjíme pro zákazníky nějaké aplikace, nebo si je vyvíjíme pro sebe. Řízení přístupů, Honza už to zmiňoval, jo, jedná se o to, že musíme zajistit co nejvíce jako osekané přístupy pro zaměstnance, pro pracovníky. Celá vlastně bezpečnost je postavená na principu nejnižšího oprávnění, takže mám přístup pouze tam, kam skutečně potřebuju. U zvládání incidentů tam si musím nastavit připravenost svoji na to být schopný detekovat a řídit incidenty, kontinuita, tady je to plánování, zálohování, business continuity plány, disaster recovery plány, abychom byli schopni se obnovit po nějakých incidentech nebo po nějakých haváriích zpátky do toho původního stavu. Jo. Auditování, tak tady audity si můžete koupit jako externě od externích auditorů, jako jsme třeba my, nebo si můžete vybudovat vlastní auditní tým, tam součástí jsou penetrační testy, systémové audity, testy zranitelností. Vidíte, že zase ve vyšším režimu je ten požadavek, v nižším není. Je to tady možná, já to třeba osobně jako těžko zkousávám, protože
z praxe vím, že jako nejvíce chyb v rámci bezpečnosti, nejvíce incidentů probíhá nebo vznikne přes oblasti nebo přes zranitelnosti, které jenom nikdo jako časem jako nepřezkoumal, nikdo je neskontroloval, nikdo je nevyhodnotil, jestli je to ještě OK nebo není. Nikdo se nezamyslel nad tím, jestli ty zaměstnanci, které školíme jenom jednou za 3 roky, tak jestli je to dostačující. A to jsou vlastně situace, které vy odhalíte v rámci toho auditu. Jo, ale budeme držet palce společnosti v nižším režimu, aby se jim ty incidenty vyhly. A pak je tam druhá oblast, to jsou ta technická opatření a tady už se opravdu jedná o nějaké jako konkrétní technologické části, které musíme implementovat. Ve fyzické bezpečnosti to můžou být zámky, jako mechanické zámky, klíče, čtečky karet, biometrické otisky prstů, jo, snímání vstupu třeba na základě kamer. Pak tam jsou nějaké komunikační sítě, to znamená bezpečnost sítě, segmentace, firewally, prostě různé monitoringy tady spadají, řízení přístupů v rámci třeba uživatelských účtů v rámci Active Directory, CMI jako monitorovací nástroje a bezpečnostní vyhodnocovací nástroje jako XDR, EDR a další vlastně technologické prvky, které nám do této oblasti spadají. Kryptografie, šifrování, rozhodně tady šifrování spadá taky, ale tady doporučím rovnou, pokud nejste ajťáci, tak tuhletu oblast nechte ajťákům. Jo, kdyby náhodou někdo řekl, my nic nešifrujeme, prosím pamatujte na to, že pokud máte VPN nebo máte puštěnou Wi-Fi ve vaší organizaci nebo používáte ověřování zařízení na základě certifikátů, tak vždycky nějaké kryptografické prvky používáte. Opět NÚKIB k tomu má velice pěknou metodiku, doporučuji sledovat, pravidelně aktualizují o tom, které šifrovací algoritmy začínají být zastaralé, které už nedoporučují používat. A v posledním bodu, to je ten vyšší režim, tam se zmiňují o bezpečnostních průmyslových technologií. Jsou to prakticky výrobní stroje, jsou to různý ABBčka, Honeywelly, PLCčka, SCADA systémy, které už úplně nezabezpečíte v tom jádru, protože jsou třeba zastaralé a musíte tu bezpečnost stavět trošičku jako jinak. My jsme k tomu vydávali myslím, že 14 dní zpátky po videokonferenci, kterou jsme měli společně ze společnosti ProID, tak jsme k tomu vydávali poměrně bohatý e-book, takže najdete odkaz na našem LinkedInu, kdyby to někoho zajímalo. Co bych k tomu na závěr k těm opatřením chtěl říct? Žádný hardware, žádný software vám nevyřeší bezpečnost pro NIS2, respektive pro kybernetický zákon, jo? Jako celek. Ta bezpečnost se nám skládá ze soustavy pravidel, činností, procesů a hardwarových i softwarových opatření a prvků, které musíte jako poslepovat dohromady, aby dávali smysl. Neznamená to, že budete muset vyběhnout a nakoupit prostě software a hardware za stovky tisíc nebo za licence dáte stovky tisíc měsíčně. Ne. Dá se to postavit i rozumně, v rozumných finančních mezích, a je potřeba počítat s tím, že tam třeba bude potřeba jako více práce z toho interního týmu. Bezpečnost se dá vždycky jako vybudovat několika způsoby k tomu bezpečnému cíli, jako nevede jenom jedna cesta a přes velice hlubokou peněženku, ale je potřeba si to odpracovat. Když máte možnost si šáhnout na nějaké nástroje, je to vždycky super, vždycky to pomůže, ale rád bych upozornil na to, co jsem už jako tady jednou řekl. Pozor na propagace na různých softwarů a hardwarů nevyřeší vám celou bezpečnost v rámci kyber. Jo? Je to jakýsi prvek, který vložíte do toho, je to jakási ta jedna jako dlaždice toho pucle, kterou vložíte do té celé skládačky a ona plní svoji funkci a většinou ji plní velice dobře a mnohdy si na ní nemáte ani jako, neexistuje nějaká alternativa zadarmo. Někdy ano, někdy ne. Jo? A je potřeba to prostě správně sestavit. A tady, kdybyste se chtěli pobavit o nějakých jako konkrétních oblastech, které třeba chcete řešit nebo plánujete řešit, klidně se nám ozvete, můžeme to s váma probrat v rámci nějaké bezplatné konzultace na 15 na 30 minut. Doporučíme směřování, doporučíme, co vybrat, co třeba nevybrat na základě naší zkušenosti a uvidíte, co dál s tím můžete potom aplikovat a realizovat, jo, v rámci té kyberbezpečnosti. Ještě toho je určitě hodně, co bychom chtěli říct. Možná budeme muset udělat jako druhý díl na pokračování. Nicméně, já jsem teď zmínil, jaké jsou opatření, které můžete naplnit a budete muset naplňovat. Ne všechny, existují určité výjimky, za kterých jako můžete některé z těch opatření organizačních nebo technických vypustit.
Ten důvod nebo ta výjimka je postavená na tom, že vám ta daná činnost, když ji vypustíte, nespůsobí nová rizika, jo? Nebo je pro vás není relevantní. Pokud třeba nevyvíjíte software, nikdy si ho vyvíjet nebudete, no, tak prostě požadavky jako na bezpečný vývoj softwaru asi jako není úplně nutný, abyste je realizovali. Ale zase potom je potřeba si k tomu dopracovat nějaké odůvodnění ve formě nějakého takzvaného prohlášení o aplikovatelnosti. Nicméně, trošku se nám blíží čas, pokud budete mít možnost zůstat o něco díl, budeme moc rádi. Honzo, co by měl být správně první krok organizace, která se teda určila, zjistila, a tak nás se to teda týkat bude, je to jasný, už se z toho jako nevyvlčem. Co bys doporučil jako první krok? Začít panikařit. Ne, to byl vtip. Ne, určitě prvním krokem udělat si prostě za mě jako analýzu toho, jak vlastně v jakém stavu teď ta naše moje kybernetická bezpečnost v jakém stavu je. Jo, zmapovat si to, v jakém stádiu, co teď řešíme, co máme nastavený, jaký ten hardware jako používáme, jaký bezpečnostní prvky, zmapovat si to, celkový vlastně to zdraví té kybernetické bezpečnosti u mě jako ve společnosti. To je vlastně ten první krok. A potom tím dalším krokem už když se jako bavíme už o té implementaci, jo, když už neřešíme, jestli jsme regulovaný, nebo už jsme prostě jakoby regulovaný, vykonáváme nějakou tu určitou službu, ať už ve vyšším nebo nižším režimu, takže začít nějakou tou analýzou a pak začít postupně implementovat ty, řekněme, povinnosti nebo ty požadavky, které nám vlastně jako chybí, jo, ale je potřeba si jako opravdu jako stanovit, ty jsi to už vlastně zmínil, co všechno mě se jako týká. Jo. Přesně když nedělám vývoj, tak jako nebudu úplně požadavky na bezpečný vývoj jako aplikovat. Jo, souvisí to vlastně s tou identifikací, jaký ty činnosti já vlastně dělám. Takže když si dobře identifikuju, co já vlastně dělám, smapuju si nějakou gap analýzou nebo self-assessmentem, jedno, jak to budeme nazývat, nebo s pomocí právě někoho jiného, kdo vám tu analýzu udělá, tak si stanovit, co mi vlastně jakoby chybí, a to pak postupně prostě začít dopracovávat. Takhle jako obecně, jo. Samozřejmě, já bych se o tom klidně rozpovídal dál, ale takhle jako by jsou nějaký ty obecné kroky. Super, díky moc. A pokud jste nevěděli, jak do té úvodní analýzy vstoupit, tak dejte vědět. Je to jedna z činností, kterou my děláme, na kterou se zaměřujeme. Pomůžeme vám s tím, nachystáme vám celou roadmapu, potom implementace, tak aby skutečně odpovídala jako vašim potřebám a nasměrujeme vás tím směrem, jak do toho vykročit. Dobrá, máme tady pár otázek, moc za ně děkujeme. Tak, pojďme se na ně podívat. Já to vemu nějak postupně. Zuzana, je ve vyhlášce specifikováno, co musí firma spadající pod nižší režim logovat a jak dlouho logy uchovávat? Já, když jsem si teď v rychlosti tady otevřel vyhlášku pro nižší režim, tak takovýhle přehled, tak jako je ve vyšším režimu, tam zmíněný není. Nicméně je tady v paragrafu 10 detekce a zaznamenávání kybernetických bezpečnostních událostí zmíněno, že musíte vlastně použít nástroje pro nepřetržitou automatickou ochranu před škodlivým kódem na technických zařízeních, zejména na serverech a koncových stanicích. Nevidím tady úplně nic dalšího. Jo, tady je v bodě B, to mělo být, jo, je to bod 2, odrážka B, datum a čas, typ činnosti, identifikace technického aktiva a úspěšnost nebo neúspěšnost činnosti. Není tady už potom informace o tom, že ty logy musíte uchovávat 18 měsíců, tak jako ve vyšším režimu. Tak, druhý bod, Martin ještě píše, naše dceřiná společnost spadá nově pod EASA Part IS, platná povinná 16.10.25, která odpovídá vyšším požadavkům dle vaší prezentace. Zajímá mě, existuje nějaká souvislost, spojitost z NIS 2? A Martine, tohle vám musíme nějakým způsobem ještě jako dopracovat. Odpověď na tady tu otázku. Jo, teď já s tím praktickou zkušenost nemám, nevím, jestli Honza, ale podíváme se na to a odpovíme vám.
Jiří se ptá, naše firma Insys poskytuje zabezpečené VPN spojení pro různé zákazníky, energetika, strojírenství, výrobce, hardwareu, provozovatel, Je moje úvaha správná, že i když přímo nepodléháme jako regulovaná služba DZKB, budou na nás kladeny velice podobné nároky jako na naše regulované zákazníky, už jenom z povahy produktů a služeb, který dodáváme. Zabývá se nějak ZKB přímo poskytováním vzdálených přístupů v detailu. A tak na první část té otázky dá se asi očekávat, že pro vás, že vlastně vaši zákazníci určí jako významného dodavatele. Pokud přes to VPN spojení probíhá nějaká aktivita, a to typicky očekávám, že by asi byly nějaké aktivity typu servis a správa těch strojů a zařízení, které jsou na straně zákazníků, nebo nějaký nepřetržitý dohled nad těmi stroji nebo nad tím nějakým, řekněme, výrobním prostředím. Jo? A v tu danou chvíli si myslím, že vás určí jako významného dodavatele a tím pádem se dá očekávat, že na vás uvalí takovou tu bezpečnostní kletbu v tom smyslu, že vám dají podepsat nějaký bezpečnostní dodatek. Jo? Ten může více či méně korespondovat s požadavky třeba vyššího režimu, nebo můžou mít svoje vlastní. Tak a zabývá se nějak ZKB přímo poskytováním vzdálených přístupů v detailu. A když bychom se bavili o té službě jako takové, tak já osobně bych ji asi směřoval do digitálních služeb, do kategorie 16. A tam je to, myslím, služba 16.12 a 16.13. Jo? Je to poskytování řízené služby a poskytování řízené bezpečnostní služby. Jo? Tam je potřeba si potom dohledat, co znamenají ty definice, ale jedna z těchto dvou služeb by mi to asi prakticky jako naplnila. Jo? Pokud navíc tam máte nějaké SLAčko, poskytujete ji pravidelně za nějakou měsíční úplatu, tak víceméně tam ta služba spadne. Co se týká vzdálených přístupů jako v rámci požadavků na subjekty, které jsou poskytovatele regulovaných služeb, tak teď si to úplně nevybavím, jestli tam Honzi, ty nevím, jestli budeš vědět, já to rychlosti jenom ověřím a hned si tady otevřu vyhlášku ve vyšším režimu. Jo, tak v paragrafu 19, já to rovnou nasdílím. V paragrafu 19 tady máme, že povinná osoba v rámci bezpečnosti komunikačních sítí zajistí řízení vzdáleného přístupu. Jo? A vzdálené správy technických aktiv. Pak tady koukám, ještě máme omezení vzdálených přístupů, to je pořád, jo, to je ještě paragraf 28, to je zabezpečování právě průmyslových a řídících a obdobných systémů, to jsou ty Operation Technologies. A ještě se mrkneme, kde se nám to objevuje, a je to tady. A to už je potom hodnocení primárních aktiv. Takže víceméně není tam konkrétní detailní požadavek na tohleto téma, ale minimálně ZKBčko v tom vyšším režimu vás tlačí ten vzdálený přístup řešit, jo, a zajistit. Tak, existuje seznam povinné dokumentace podle nového zákona pro podniky spadající v režimu nižší regulace, respektive nižších těch povinností. Asi si nevybavuju, jestli existuje. Já tady doplním. U té nižšího režimu jako takovýhle seznam jako není. Jo, v té hlášce tam jako není jako uvedený. Ono vlastně ani u vyššího režimu, jakože z pohledu jako je povinná dokumentace, jako není vyloženě vyjmenovaná. Je tam doporučená dokumentace v rámci vyššího režimu. Je to prostě určitá jako příloha té vyhlášky. Takže tam vlastně NÚKIB doporučil že jakoby i názvy vlastně těch jako jednotlivých dokumentů. Ale není to, že takhle přesně jakoby to musí být. Jo. Tu dokumentaci samozřejmě můžete si vytvořit svůj vlastní, nazvat si to jako jinak. A pak jednotlivý ty paragrafy, body té dané vyhlášky, tam už jakoby říkají, tady, když to jakoby řeknu zase nějak lidskou řečí, tady to na to mějte jako vytvořený dokument, nebo tady to je potřeba jakoby řídit nějak jakoby procesně, právě potvrzení nějakým jako dokumentem. Ale u toho nižšího režimu žádný ani jakoby seznam doporučující dokumentace není. Bych doporučil, podívejte se, jaký to jsou procesy nebo oblasti, které ten nižší režim jako vyžaduje.
A moje takové doporučení asi je si vždycky k tomu procesu nebo k té oblasti napsat nějakou politiku, alespoň politiku. Nemusí to být směrnice na 20 stran, to stejně nikdo nikdy nebude číst, to si řekněme asi jako otevřeně tady, ale nějaká politika na 1 až 2 stránky, která jako definuje ty základní jako pravidla toho procesu nebo těch činností, tak si myslím, že je jako vždycky jako vhodná. Tak a myslím, že poslední otázka, kterou tady máme, tak je od Jiřího a ta se týká toho velikosti podniku. A to možná bude jako na nás oba dva teďkom. A to i podle té metodiky jako rozklíčovat. Pokud já poskytuju regulovanou službu a mám 2 vlastníky, jeden taky poskytuje regulovanou službu a druhý se zabývá něčím úplně jiným. Počítá se do obratu a počtu zaměstnanců jen ta moje společnost a ten jeden vlastník nebo všichni 3 dohromady, tedy i s tím poskytovatelem neregulované služby. Děkuji. Tak, tady vy řešíte čistě jenom tu vaší, z pohledu vaší společnosti, takže tu vaší regulovanou službu. A je úplně jedno, jestli ta jedna z mateřských nebo ten jeden z vlastníků má nějakou jinou regulovanou službu nebo neposkytuje žádnou regulovanou službu. To je úplně jedno. Vy řešíte čistě tu svojí a ať ten vlastník má nějakou regulovanou službu nebo třeba není vůbec regulovaný, tak stejně ty jeho parametry nebo toho daného podniku, toho vlastníka se vám můžou přičítat. Tam jenom pozor u toho sčítání, ono opravdu jako záleží, z kolika procent jste tím vlastníkem vlastnění. Jo, tam si to dělí, že pokud je to 50 a více procent vlastnictví, tak se vám sčítá 100% vlastně z toho obratu a za zaměstnanců. Když je to méně, myslím, že tam je 25 až 50 nebo 49, tak je to nějaká procentuální část, tam pak se to takhle jako dělí. Takže je potřeba si opravdu jako by zmapovat přesná ta procenta toho vlastnictví. Takže tam ještě doplním, ještě je hrozně důležité, jestli ti vaši 2 vlastníci náhodou nejsou mezi sebou nějak propojení. Jo? To je taky jedna z variant a ta metodika to popisuje. Jo? Ten odkaz, co jsme tady dávali do chatu na tu evropskou metodiku pro počítání velikosti podniku, tak tam je tam více podmínek, ty příklady jsou tam jako vzorově, myslím si, rozpracované docela hezky. Takže Jiří, pokud byste chtěl, tak si tomu můžeme třeba někdy zavolat na půl hoďky, zkusíme si to společně s Honzou třeba jako rozkreslit a na základě jako všech jako 100% informací, ať víme i, jestli tam jsou nějaké vazby další. Protože takhle to určit je poměrně, by mohlo být zavádějící, když řekneme něco. Nicméně, jak říkal Honza, regulovaná služba se týká jenom vás. Jo? Váš problém v uvozovkách bude ta vaše regulovaná služba a ten vlastník bude mít svůj vlastní problém se svojí vlastní regulovanou službou. Tak, koukám, myslím, že jsme asi zvládli všechny otázky v chatu. Kamil Šesták vám tady ještě hodil odkaz na útoky v České republice. Kamile, děkujeme. Zajímavý odkaz taky určitě. Pokud máte jakýkoliv dotaz ještě teď, klidně zvedněte ruku nebo zkuste ho říct i nahlas nebo napište. Rádi ho ještě zodpovíme. My si moc vážíme toho, že jste zůstali i skoro 4 hodinu po tom původním čase. A vidíte sami, že i když jsme to plánovali na hodinu, tak těch témat je poměrně hodně a rádi bychom pokračovali dál, ale zase nemáme úplně toho, hlavně toho vašeho času tolik. Takže já jen shrnu mezi tím nějaké základní body k tomu webináři. Videozáznam bude na našem YouTubeovém kanále. Jo? Be Secured. Když se ho najdete na YouTube, dejte se odběr, je tam pár webinářů, které jsme měli historicky, můžou někomu třeba pomoct, je tam oblast řízení rizik, tvoření rozpočtu pro IT, pro bezpečnost a podobně. Nejpozději v pondělí, ale snad už zítra, zveřejníme e-book k této problematice a zároveň materiál z této prezentace. Takže budete si moct stáhnout ty informace, které tady zazněly, jak v PDF-ku z prezentace, tak potom samostatný e-book, který se chystá kolegyně Kristýna, tak jako u toho e-booku pro průmyslové technologie a pro Operation Technologies. Pokud by vás to zajímalo, tohoto téma, na našem LinkedInovém kanálu je odkaz, je to publikace, která má, myslím, kolem přes 20 stran, velice pěkně zpracovaná, takže doporučuji. Pokud byste jakkoliv chtěli pomoct nasměrovat
probrat, jestli se vás regulovaná služba bude týkat, nebo budete mít nějakou regulovanou službu, jestli se vás nový zákon bude týkat nebo nebude týkat. Případně byste chtěli pomoct s úvodní analýzou nebo s konzultacemi v této oblasti. Neváhejte se na nás obrátit, jsme tady pro vás, rádi vám s tím pomůžeme, je to činnost, na kterou se primárně zaměřujeme. Případně vám pomůžeme vybrat třeba vhodný nástroje, který aktuálně jako řešíte s nějakou portfolia 3 až 4, tak vám dáme na základě našeho doporučení to, co si myslíme, že vám bude nejlépe pasovat. Jo, rovnou říkám, nejsme ničí partner, nejsme ničí reseller, takže máme tu možnost opravdu vybírat a doporučovat to, co si věříme, že vám reálně pomůže. Takže díky moc všem za pozornost. Ještě se podívám náhodou, tady vidím ještě jeden dotaz možná, nebo se mi to zdálo, ne, tak už ne. Takže díky moc všem za váš čas, za pozornost, za skvělé dotazy. My je zapracujeme do toho e-booku a já vám přeju příjemný zbytek dne, týdne a mnoho štěstí v kybernetické bezpečnosti a hlavně dny, týdny a měsíce a roky bez bezpečnostních incidentů. Mějte se hezky a budeme se těšit třeba někdy příště, nebo případně, když se ozvete. Mějte se, pěkný den. Mějte se, naschledanou. Naschledanou.